jsi po té cestě unavená. Však už to není daleko. Pozdě nedojde. Dívej, Františku, kolik je tam lidí. Tatínko, stada! Ty jsi moc hrej, Františku. Nech já na chvilku vydechnu. Já vám to pak všecko povyprávím. Pojďte si radši dát něco k jídlu. Už musíte mě dlát. Však vám nic neuteče. Nebojte se. Podívej se, Aničko. Dřív si lidé museli péct chleba sami. Neměli peníze. A však nebyly ani obchody. Ale to už je hodně dávno. Ale, táso s Františku, proč dneska jdeme do Tvrdonic? Tož čuj. Povím vám jeden příběh o dědině, co leží v samém srdenku podlu. Ta dědina se jmenuje Tvrdonice! Františku! Dřív neležaly Tvrdonice tam, kde jsou dneska. Původně stály na rovině mezi Moravou a Morávkou. Ale kvůli častým záplavám se odtud lidé museli stěhovat preč. Čul? A co? Zas nějaký nový drb od sousedy Luchej? Tož to bys mě urazil. Však víš, že já drby neroznášám. Co jsou nejaká baba? No, to co mě chceš řec, Lojsku. Ale, moja Rózka, však víš, je když vleze do dolníku, hned se s ňou chce každý jít do plkáňa. Tož to Saše obecně ví. Cože? Já jsem to přestal. Že Rózka si to si povídala se sousedou Luchu. Ano, ano. Rózka přišla s tím, že prý náš pán dral slast v Tvrdonic.
furt ještě nezaplatil dluhy, zároční plat ani dluhy po svém tatovi. Říká se, že do zimy musí velehradskému klášteru zaplatit 64 hřiven grošů, jinakže tvrnice připadnou Velehradu. Tož temu nevěřím, to jsou nějaké klevety. Čistá pravda, Tonsku, však to říkala sama souseda Hluchá. A i kdyby Drahoslav jim všecko zaplatí, tak jeho pána, jako je Drahoslav, bych na rukách nosil. A můžeš mi říct, čeho? Vždyť poslední dva roky se nic neurodilo. Sotva máme co do huby. Tož tak se aj stalo. Drahoslav dluhy nesplatil a tak Fronice připadly do vlastnictví velehradského kláštera. Markrab Jejoš, bratr Karla IV. I v roce 1386 prodal s manželem a kosticama zámožnému feudálovi Erhardovi a tak se stali majetkem týneckého panství. Staženko, a kdo vlastně byl ten Drahoslav? Tož, to byl první majitel Tvrdonic, Aničko. Tož to vůbec nechápu, jaký majitel. V průběhu staletí patřili Tvrdonice bar jaký majitel. Říká se, že najprv byli udržáni hodonického kastelána Frýša, podle kterého prý dostali své jméno. Ale to se jenom říká, jestli je to pravda, to nikdo neví. Tařenko, však já tím vůbec nerozumím. To nic jiného. Majitelů bylo opravdu tolik, že by to jednému hlavu zamotalo. Ty bys řekl, že se střídali jak na běžícím pásu, ale nekeří z nich udělali pro Tvrdonice hodně dobrého. Třeba a Jan Boubravka z Hradišťa, který v dobách, kdy se žerotíne, hádali s Lichtenštejnama o to, kemu Tvrdonice připadnou, požádal Ferdinanda I. o povýšení Tvrdonic na městečko. Já, Ferdinand I. Habsburský, hrám český císař římský, povýšuji Tvrdonice na městečko a uděluji znak dva jarmarky a týdenní trh. V době Ferdinandovi Savi Tvrdonicák pěstovalo víno ještě pomálo. Proto byly na znaku nakreslené dva háčky a pluh. Místní se tu živili rybolovem a zemědělstvím. Tož to byly ty lepší časy. Ty horší měli teprve přijít. Turci a Tataři podnikali na celé jižní Moravě vojenské nájezdy. Při nich umřelo nebo bylo odvedeno do zajetí hodně lidí. Počet obyvatel klesl na polovinu a moc tomu nepomohla ani 30letá válka. Obrat nastal až na konci 18. století. To už měli Tvrdončané svoju první školu. Učilo se v ní čtení, psaní, počítání a zpěv. A první kostel. Ten v Tvrdonicách stál už v polovině 19. století. To je století pár staření. To určitě odkud bys to věděla, co? Ze školy chytrá. No tak, nechcete ho. Copak nechcete slyšet, jak to bylo s Tvrdonským kostelem? Od 19. století patřili Tvrdonice pod Břeclav. Už neměli žádného majitela, jenom kníže Lichtenštejn se do nich tentoval. Ale ne furt. Tvrdonice byly konečně svobodné a to pro Tvrdončanů hodně znamenalo. Chceli si o svoje dědině rozhodovat sami. Uklidni se, studentko. Když jsi upoštěl den do užívání, byl jsi ještě starosta. Teď už starosta nejsi, tož ti to není pochutí, co? A můžeš mě říct, dám mandat obilé, když mě uprostřed to dole stojí oltář s farářem? Uklidnite se, však proto jsme dneska i tady. Starý kostel už několik roků uzavřít, proto ho navrhuji zbořit. No ano, ale na ten jsme se dohodli už minule. Proč to furt sem mocete? Dneska musíme dořešit hlavně to, za co ten nový postavíme a hlavně kde. Starosto, když mě to dovolíš, vzal bych si to na starost. Uspořádám sbírku. Na co sbírku? Však v novinách bylo napsané, že nějaký americký zbátlík, který pochází z Tvrdonic, přispěje takovou částku, která by měla pokrýt celou stavbu kostela. To jsem nevěděl. V tom případě gratuluju, pane Hrabale. Takého schopného faráře, jako jste vy, to jsme tu ještě neměli. To jste mi udělal velikou radost. V čele jenom musím zestavit.
komisí, která by vybrala vhodné místo a můžeme to ani vykládat to dolů. No, ono to není úplně tak, jak to psali v novinách. Jak není? Snad by to tam nepsali, kdyby to nebyla pravda, už ne? Uklidíte se, pan farář má pravdu. Zjistilo se, že to byl jakýsi podvod. Někdo poslal do novin falešnou zprávu. To Američana, to jsme našli ve Tvrdonicách. A to je ozbořenina. Tož to milionářská vila zrovna není. Cože? Vy nemáte furt dost? Co byste ještě chceli? To si starost, to myslíte, že my vám na tu vašu vapaďuru skočíme? Balíku, to by stačilo. Neholí se se rok dluhy, přitom učitel ani jiný nejsi. A teď se tu budeš naprvat tam od toho a do toho, po čem ti je brz? Jak montovat? Tak se tu jedná náš kostel, ono je starosto? Prosím tě, posaď se. Ty starosta, ty nebo já. Čuž nevěděl, přijde někam v kostice. No, ale aby jsme se vrátili, dneska jsi ještě. Žádám tě, starosto, aby se ze stavbou kostela začalo co nejde. Když do roka nebude stát, tak vyklidí celou stodolu, oltář a i sparáži. Postavte si kam chcete, třeba i dvořnice k samotné modifičky. No. Stejně jak u něho máte schovanou většinu inventáře. Mě už to nezajímá. Dobře, hrabal se žene peníze a my teď prosíme sestavit kostelní komisi. Starosto, já bych navrhla tebě a Létalo. Jako hlavní zástupci Kostic a Tvrdonic byste měli být tutel. Souhlasím. Tož dobře, také souhlasím. Ale ještě potřebujeme se na někoho, kdo o stavěňa hodně ví, co třeba doskočila. Mohl by na celou stavu dohlédnout a moc by to nestálo. No a když bylo konečně rozhodnuté, že stavět se bude, a pan farář hrabal, pomálu sehnali peníze. Bylo potřeba zvolit vhodné místo, ale to nebylo jenom tak. Čím víc lidí se do toho pletlo, tím to bylo horší. Navíc se Kostičani s Tvrdončanama pořád nemohli dohodnout, kde nový kostel postaví. A proto nakonec Kostičani ze stavby kostela vycouvali. Stařenko, a proč chtěli netrosti zemi s Tvrdončanama společný kostel? Proč se nepostavila každá dědina svůj? Aničko, to není jenom tak. Kostel, to je drahá věc, stojí moc peněz. A navíc, Tvrdonice a Kostice patří pod jednu farnost. Proto chceli mít společný kostel aj s farářem. Ale... Stařenko, ale vy jste říkala, že nám něco povíte o Tvrdonickém kostele. Tož to bys mě musel najprv nechat domluvit. Jo, pořád skáčeš stařence do řeči a zbytečně už zdržuješ. Tož, to bylo tak. Určitě jste si všimli, že tu s námi dneska není kostický starosta Léta. Kostičané se nakonec rozhodli, že do toho stavěného s námi nepůjdu. Však se obejdeme bez ní. Abych nezapomněl, pozval jsem architekta Richtera. Nahradí Létala v kostelní komisi. Dobře, starosto, já mám pro vás také dobrou zprávu. Včera jsem naštěl učitele Lichtensteina, přislíbil mi spolu s konzistořů peněžní dar. Sami víte, že teď po Mnichovu mezi sebou lidé moc peněz nemají, a že samotná sbírka by na stavbu kostela nestačila. Zároveň nám mi doporučuje svou architekta Prestra, který já mám Prestra. Dobrý den, pánka. Prestra. Láni. Prestra. Prestra. Pan farář mě o všem informoval. Plány dodám já a základy bude stavět inženýr Špidla. Pošle vám sem pár svých dělníků, kteří vám se stavěním rádi pomožou. Děkujeme, pane architekte. Tož teď se ještě musíme dohodnout, kde bude kostel stát. A co tam? Ty stával vždycky. Tak to nepřipadá v úvahu. A i byly základy sebelepší, klepa by se po čase znovu rozpadla. Je to špatné podloží. A co? U Janulíčkových kříža. Nebo na Ujezdách, tam by se to líbilo i Kostičanům. Pomohli by mi. Tam ne, tam jsme přece chtěli postavit měšťanku a Kostičanů už do toho neplejte. Já jsem s panem architektem už jedno místo vyhled. Nacházel se přímo v centru dědiny. A to bylo to místo, kde kostel stojí dneska. Než ale Tvrdončani začali se stavěním, musel se položit základní kameň. Vysvětit ho dojel brněnský biskup Kupka. Byla to veliká sláva. Tehdy to natáčela německá televize, aby lidé viděli, že aj za války se stavěla. Byla to taková německá propaganda. No, a když se stavba začala blížit ke konci a mělo se konat slavnostní vysvěcení kostela. Starosto, kurňa jsem se tě lakil, osed se. Máš špatnou zprávu. Chceš? Ano, nalej mi. Skupka jsem řekl. Už to je blbé do prasa. Kód
hlady narychle zeženeme. Budu se muset podnat na konzistoř. Každopádně, červenci se to vysvěcení už nestíhne. Budeme ho muset odložit na září. Tož ale kedy budeme slavit ty hody? Červenci nebo září? To ještě starosta s panem farářem nevěděli, že s termínem hodů to bude složitější a že po atentátu na Heidricha budou hody a jinčí slavnosti zakázané. Lidé i budou tyž pár roků slavit tajně sami doma. Termín hodů, ten si Frončané ještě několikrát přesunou, až ho nakonec ustanoví na začátek srpna. Staženko, to už je asi dávno, co ten kostel postavil. Tož to ne, Jožko, zas tak dávno, to není. Připadá mi to, jako by to bylo včera. Bylo to za války. A jak víte, válka byla zlá, každá válka je zlá. Ale po válce začaly Tvrdonicám konečně lepší časy. Už vás tu všetkých pěkně vítám. Chcel bych vám oznámit, tož hlavně tým, co minule nedošli, že jsme se rozhodli obnovit slovácký krůžek. Přesně tak, předsedo. Nechceme, aby nám naše tradiční písně, tance, kroje a zvyky zanikly. Tož jsme se rozhodli, že spolem budeme dvakrát týdně udržovat. No my dva ne, Francku. Sami ne. Francku, jenom tě chci poprosit. Dneska šli furt do řeči, když mluvím. Stáť na to jsou předseda a s tým jste si mě také zvolili. Ano, máš pravdu. Můžu? Rozhodli jsme se tady s Franckem. Ano, předsedo, rozhodli. Tož kurňa, Francku! Zagusu potichu. Že u té příležitosti uspořádáme národopisné slavnosti. Po dlouhém rokování jsme se rozhodli, že se budou konat ve Tvrnicách na pozemkách okurkárny. Nabídl nám jich sám pán Neškol. Však víte, původně se uvažovalo o Lanžotě, ale starosta mě vyvedl z omilu tým, že už hody mají. O nějaké národopisné slavnosti v Lanžotě není zájem, ženo předsedo. To žádnou, Francku, však jsme se o tém včera i spolem bavili. Mně se zdá, že tě budu muset vyměnit. Tož já jsem pro a ostatní také. Što znát ne, jsi se hrozného neřekl. Francku, tebe se to v té Makovici už načisto všecko moce, však o tobě tu nebyla řeč. Jožka chcela nám říct, že s okurkárnou souhlasí. Daj se trochu do rychtyku a teďka čuč. Však oni nám jich Lanžočané jednou budou závidět. Tož to jsou rád, že mám vašu podporu. Jako předseda slováckého kroužku bych s váma chcel projednat ještě jednu záležitost. A to připravovaný program. Já bych si to představoval asi takto. A to byl začátek tvronských národopisných slavností v písni a tanci, které se ve Tvrdonicách konají dodnes. Volí se při nich stárek podluží. Přijíždějí se sem podívat návštěvníci z širokého okolí, z blízka a i z daleka. Loni jsme se tam s mamkou a tatkou podívat. Na slavnostiach tančí a zpívají nejen starci, ale i malé děcka, ptáci, prčci. Stařenko, kde je ten pán? To je pan Blažek, Aničko, akademický malíř. On to tu musí všechno zaznamenat. Dalmácia, Dalmácia, to je Bože kraj. Nic jiné tam neuvidíš, len zelený háj. Hory, doly, skále vysoké, procházají se tam chlapci dormusové. Hory, doly, skále vysoké, procházají se tam chlapci dormusové. Dobré bylo tým darmusom prešpůlku ležat, zakát oni nemuseli boja zkusovat. Jak vyjeli na širé pole, s pánem Bohem ostávajte rodičové. Jak vyjeli na širé pole, s pánem Bohem ostávajte rodičové. Jo.
nebyla pohádka, Aničko. Pojďme, děti, už bude muset vyrazit. Nech nám ta velká sláva neuteče. Девчонки!